Dobrý den, já teď půjdu více do praxe. Ráda bych vám představila německou metodu KIKUS, která se věnuje podpoře druhého jazyka a prvních jazyků a dále podpoře vícejazyčnosti u dětí v předškolním a mladším školním věku. Metodu vytvořilo Centrum pro dětskou vícejazyčnost v Mnichově a jedná se o ucelený koncept přístupu k podpoře komunikační kompetence dětí. Hlavním cílem této organizace a metody KIKUS je zpřístupnit jazykové znalosti a vzdělání a zasazovat se o vyrovnávání příležitostí ve vzdělávání pro tyto děti. Východiskem metody je přesvědčení, že všechny jazyky jsou stejně důležité a že vícejazyčnost je přínosem pro jedince i společnost. Tento přístup umožňuje tedy integraci, podporuje interkulturní kompetence a je přínosem také k podpoře mírového soužití ve společnosti. KIKUS znamená Kinder in Kulturen und Sprachen, což znamená tedy doslovně v češtině děti v kulturách a jazycích. Metoda vznikla v roce 1998, autorkou je doktorka Edgardis Garlin, což je jazykovědka, lingvistka. Metoda je vědecky podložena, vychází z funkcionální pragmatiky v lingvistice a jazyk chápe jako nástroj jednání. Je určena především pro děti ve věku mezi 3 a 10 lety. V současné době existuje adaptace pro němčinu, angličtinu, španělštinu, turečtinu a nyní se bude připravovat v následujícím roce také adaptace pro češtinu a měla by být v příštím roce už dostupná pro paní učitelky v mateřských školách a dalších předškolních či jiných zařízeních. To, co je ovšem výhodou, je, že ji lze použít i pro další jazyky a metoda se rozšířila mimo Evropu, například do Arabských Emirátů nebo do Jihoafrické republiky a dále. To, co je také velice přínosné, je, že byly vytvořeny specifické didaktické materiály pro výuku druhých jazyků a podpoře prvních jazyků dětí. Tato metoda je systematická, je postavena na výuce jazyka hrou v malých skupinách a cíleně vnáší první jazyky dětí a pedagogů do výuky a podporuje kladný vztah dětí ke svému prvnímu jazyku, podporuje vzájemný dialog a respekt mezi různými kulturami a jazyky. Jazykové kurzy jsou organizovány v malé skupině dětí 4 až 8, jednou až dvakrát v týdnu, ideálně se zajištěním kontinuity docházky dětí do takového kurzu po 1 až 3 roky. Délka lekcí je přizpůsobena věku dětí, většinou je to 30 až 90 minut. A skupiny jsou členěny podle věku, nikoli podle úrovně jazyka. Pedagog má být vzdělán v metodě KIKUS a dále se vzdělávat, je mu nabízena poměrně široká možnost dalšího vzdělávání, nabídky konzultací a to i na dálku, takže je to možné i v rámci různých zemí. K pedagogickým zásadám patří, že každé dítě má přijít na řadu. Děti se mají co nejvíce dostat do role, co nejvíce a nejdříve dostat do role mluvčího. Pedagog opravuje děti s citem, parafrázuje výroky dětí se správným zněním výroku a v určitých částech lekce nebo hodiny nechává děti také opakovat správné formulace výroku, aby měly možnost děti vůbec tu správnou podobu zažít. Další zásadou je také aktivní zapojení prvních jazyků dětí a stabilní struktura lekce. Charakteristická je také práce s překvapením jako reakce na vyšší unavitelnost těchto dětí, nižší schopnost déle se soustředit na komunikaci v češtině, tedy pro tyto děti druhý jazyk. Důležitý je také raný začátek jazykové podpory, a to již od 3 let. To, co je pro mě sympatické, je, že kurz má přinášet radost dětem, a nejenom dětem, ale také pedagogům. Dítě se učí, má být srozumitelně pochváleno za svou snahu. Pedagog proto připravuje činnosti tak, aby každé dítě mělo šanci zažít úspěch. Součástí přístupu metody KIKUS je také přenesení získaných jazykových kompetencí do všedního dne v předškolním zařízení, v našem případě teda zpravidla mateřské školy. Významnou součástí metody je pečlivé plánování lekcí nebo hodin KIKUS a pravidelné pozorování jazykového rozvoje dítěte, které potom je základem pro individualizaci a také pro hodnocení vývoje jazykových znalostí a pokroku každého dítěte v průběhu školního roku a vůbec potom také pro hodnocení na konci kurzu. Koncept KIKUS má 3 části.
První jsou jazykové kurzy pro děti, dále potom výukové a učební materiály a třetí součástí je několikaúrovňové vzdělávání pedagogů. Kromě toho potom také ale probíhá stále dál rozvoj této metody, tvoří se nové materiály, v současné době je metoda evaluována. Již po několikáté tedy. Jazyková podpora podle metody KIKUS musí mít komplexní charakter. Součástí je podpora dítěte v jazykovém kurzu, ideálně vedeném učitelkou v předškolním zařízení, které dítě navštěvuje, aby byla co nejvíce zajištěna provázanost vzdělávacího obsahu v kurzu a toho, co dítě poznává nebo co se učí a zažívá v předškolním zařízení nebo v mateřské škole. Dále se jazykové podpory účastní předškolní zařízení a rodiče sami. Do oblasti spolupráce patří ideálně výměna informací a vzájemná podpora v oblasti jazykové podpory dítěte. Na začátku kurzu je pro rodiče zpravidla pořádán informační večer s praktickou ukázkou způsobu práce kurzu, aby si to rodiče mohli sami představit, protože mnohdy to pro ně pouhé vysvětlení vlastně je nesrozumitelné. Metoda KIKUS ještě vlastně spolupracuje také s rodiči. Rodiče mají s dětmi připravovat domácí úkoly, jejichž hlavním cílem je právě podpora prvního jazyka dítěte a posílení kompetencí rodičů v oblasti jazyka i výchovy. Podrobněji potom na workshopu, který bude odpoledne. Metoda KIKUS také nabízí pedagogům různé didaktické materiály, které metodu doplňují, sami sebe navzájem doplňují, ale to, co je výhodou, je, že se dají používat flexibilně, nezávisle na sobě, ale podle metody KIKU se lze pracovat i bez toho, že bychom tyto specifické materiály měli a to je něco, co je pro mě velice sympatické. Využíváme to, co je přítomno v předškolním zařízení, pracujeme ideálně s konkrétními pomůckami a tak dále. Tady je malý přehled toho, doufám, že to je vidět. To, co je tak specifikem možná větším než toho, co nacházíme u jiných metod, jsou KIKUS obrázkové karty v barevné a černobílé variantě, které pokrývají základní slovní zásobu předškolního dítěte. Mají velikost 8x8 cm a specifikem je, že karty zahrnují kromě té základní slovní zásoby k podstatným jménům také základní slovesa, přídavná jména, jako jsou barvy, vlastnosti, emoce, karty vyjadřující počet do 9, tvary, přístovce, místa nebo karty, které znázorňují předložky. Tím pádem tyto karty umožňují nejenom vlastně hrát hry, které běžně jsou používány v mateřské škole a popsány například v logopedickém pexesu, ale otvírají možnost také k tvorbě vět, k tematizaci jednotného a množného čísla a mnoha dalších gramatických jevů. Teď bych ještě krátce shrnula to, co vidím jako přínos a výhody této metody. Metoda plně respektuje specifika učení druhého jazyka u dítěte předškolního věku a samotného učení také. Osvojování jazyka se děje prostřednictvím hry, činnostního přístupu v jasných strukturách. To znamená, je dítěti zajištěn řád, ale také flexibilita. Metoda zapojuje a podporuje první jazyky dětí. Představuje komplexní přístup založený na spolupráci s rodinou a předškolním zařízením na celkovém jazykovém rozvoji dítěte. Metoda naplňuje inkluzivní přístup, respektující individuální potřeby a specifické vzdělávací potřeby dětí a umožňuje diferenciaci. To, co je velice cenné na metodě KIKUS z mého pohledu, je pozitivní pohled na dítě, na jeho potenciál rozvoje jako základní východisko, což je zvláště významné při práci s touto cílovou skupinou, tak jak to bylo popsáno v předcházejících příspěvcích. Děkuji vám více, případně odpoledne.